natočit tohle video už se chystám, já bych řekl, nějaký jeden rok možná. Jeden rok. Budu se bavit o sedláků, burani, idioti, horáci, venkovský hňupy, křupani. Jo, já, jako spisovně anglicky hill Billy, hill je kopec a Billy je jako Pavel, jo, nebo Honza. Takže kopco, kopcový Honza. A to je používané docela pegorativně. Jo, ty lidi, jiný slovo je redneck, ty, co mají červený krk vzadu, že jsou opálený slunku, že makají na poli. To už je používané od, kdo já vím, od kdy. Ty lidi, co bydlí na vesnicích, v tomto případě někde na trošku kopcích, v Americe, kompletní magoři, burani. Jenomže máme malý problém. Tyhle lidi mají větší selský rozum, než my všichni ostatní dohromady. Mimo mě samozřejmě. Já jsem tady v obcích, kde já bydlím, někdo mě říká, že jsem obecní cigán, že nemluví o anglicky. Jo? Kdyby mluvili anglicky, by mě říkali hillbilly. Sice se nemenu Billy, ale hill, jo. No, sice tady nejsou žádné kopce, ale po pochopili jste ten synonym a metafor. Výborné. Sledujte, tohle je důležité. Vyšel film, který se jmenuje Americká elegie. Doufám, že to říkám správně. Hillbilly Elegy. Co znamená to slovo elegie nebo elegy? To je něco, co napíšete na hrobní kámen nebo nějaká památka nebo něco biografického o něčem, co je obsolet. Jo, a to je jako vzpomínka na někoho. A dole samozřejmě dám odkaz na CSFD, nebo CSFD, a kdo chce, si ten film najdete, kupte ho, pronajmete si ho, nebo si ho, nechte si ho spadnout s vrtulníkem z nebe. Ten film stojí za to, protože když vyšel, tento film byl natočen 2020, jo, to je před dvoma rokama. Tam se lidi z toho posrali. Celá levice v Americe a taky v Anglii, v celým demokrati, řekli, to je nemožné, protože ten, ten, film dělá slávu těmto takzvaným idiotům. A nebudu vám říkat nic o ději, to, to, bych vám pokazil. Vám řeknu ale jenom jednu věc. Ten, co tu knihu napsal, to byla původně kniha, z kterého potom udělali scénář a udělali film. Ten, co tu knihu napsal, se jmenuje J.D. Vance. J.D. Vance. Vance. On teďka se hlásí na Senát v Americe. A je velmi oblíbený politik, jako ještě není politik, protože musí ho nahlásit, ale demokrati jsou z něho posraní. Protože jenom to, že napsal tu knihu, to se z toho posrali. Dneska, když jsem si to prohledával, jsem hledal nějaké fotky. V té době, když to vyšlo, tam byly spousta levicových článků na internetu, například, jo, titulek. Tady je důvod, proč se na Hillbilly LG nebudeme dívat. Oh, jejda.